Kožiluhova kantáta je samozřejmě zajímavá i z toho hudebního hlediska, nejenom z toho společenského a vlastně jakou roli hrála při té korunovaci. Posluchači uslyší celou škálu výrazových prostředků. Jsou tam strhující, ohromující sbory. I vůbec ten instrumentář, vlastně, který Kožiluch zvolil, byl pro něj velice, velice bohatý. On tam zařadil i trubky a tympány, což v jeho symfoniích není úplně tak časté. A dokonce zařadil i dvojici klarinetů, což na tu dobu bylo velice, velice nezvyklé a ty klarinety ještě zdaleka nebyly jako trvalou součástí orchestru a zařadili na velice zajímavých místech v těch místech těch nejniternějších árií, takže můžeme trošku, ono se občas říká, že klarinet je takový český nástroj, můžeme trošku spekulovat, jestli to byl záměr nebo ne, to už se asi nedozvíme, takže krásná předehra, velké, opravdu majestátní sbory, které tehdy museli opravdu posluchači ohromit. A potom krásné árie. Kožiluch vlastně zvolil solistické obsazení dvou tenorů, jednoho sopránu a jsou tam i velice bohaté recitativy, které umocňují ten Meissnerův text, který je opravdu velikým chvalospěvem na panovníka. Je to velice košatá, bohatá řeč, v které se odkazuje na antiku, na nejrůznější historické události. Takže si myslím, že i z hudebního hlediska je to dílo nesmírně zajímavé.